A já když si čtu vaše otázky, když možná přestaneš na moment sdílet, tak vypíšete, že to má hodně podobností s Canvou. Přesně tak, má to opravdu hodně podobností s Canvou, protože tam můžete vkládat text, obrázky, videa, všechno. Ale co nemá Canva, je taková ta ohromná interaktivita a ta zásoba právě těch her, které už jsou předchystané. V Canvě to je spíš jako grafický program. A to se vám může hodit často pro tištěné věci i do online hodin, ale za chvíli vám ukážem, že tu Canvu můžete využít, nebo to vám dneska neukážeme, ale Canvu můžete využít, když si v ní třeba vytvoříte podklady, které potom, a já vám před chvíli ukazovala, jak do Dablu dává ty zvířátka. Tak já jsem Canva milovník, tak já bych je Aze nachystala v Canvě a ona by mi je sem strčila. To, co Canva neumí, je ta ohromná interaktivita. To je jako úplně neskutečný a myslím, že jestli ovládáte Canvu, tak první kroky s Geniali zvládnete. To A určitě jo. pak už to může být obtížnější, ale třeba ta úprava toho kvízu jste viděli, že je jako na pár kliků a máte něco kouzelného. Takže my se budeme moc těšit, až nám třeba naposíláte vaše úpravy. A taky moc dobře víme, že nás potom lektoři strašně moc proklínají za to, že jim ukazujeme Geniali. Protože Aga má videokurs na Geniali a pak s tím tráví hodiny a hodiny a nevím, nechci říct, že Agu nemají rádi, ale studenti mají hrozně rádi učitele, kteří s tím umí pracovat. Ale ze začátku je to takový intenzivní, no? Že člověk se v tom chce zorientovat, prozkoumat si to, tak to trvá chvíli, no? Než si to všechno osaháte, než zjistíte, co všechno vlastně se tam dá dělat. Tak.